No, to už teda vůbec nemám v ruce. Ještě jeden. On to pojďá, pojďte dát si. Ještě už dále, krapule. Super, máme to. Vítáme vás v České televizi. Taky, dobrý den, vítáme se. Můžeme jít dál? Já vám předám papi, jo? Tady je úplně úžasná atmosféra. Dámy a pánové, vítáme vás v Českém olympijském domě. Dobrý den, vítejte v Českém domě. Dobrý den, pane prezidente. Je mi nesmírnou ctí, že vás mohu přivítat jménem Českého olympijského výboru v Českém domě v Londýně. On behalf of people of Islington, I wish you very happy and successful game. Moc děkuji, že mám šanci zde být. Moc děkuji, že mohu být na tomto zahájení provozu našeho Českého domu, který je dalším unikátním projektem naší země. Doufám, že osloví i Londýňany, i návštěvníky z celého světa. Takže děkuji pěkně. Děkujeme za olympijské přání. My starší, kteří si pamatujeme i olympiádu z roku 1908, si pamatujeme, že sportovec český za tehdejší Čechy Vilém Gopold z Lobsdorfu zde získal první dvě bronzové medaile v individuální a týmové soutěži v šermu šavlí. Já bych rád popřál všem českým sportovkyním a sportovcům, abychom se i touto olympiádou stejně úspěšně prosekali. Děkuji vám, že jste přišli. Thank you.